Farming Simulatoru 23, tak nám byl zveřejněný a vydaný cinematic trailer, na který bychom se určitě mohli podívat. Přes Farming Simulator 23, že nám už vychází příští měsíc. Už to vychází 23. května. Já předpokládám, že to budeme moct zase hrát v rámci nějakého předběžného přístupu, takže jestli třeba dejme tomu, nevím, 18. něco takového, to se uvidí. Vychází to, že na iOS, na Androidy, na Nintendo Switch. A my jsme se na to už předtím dívali celkově na nějaký to oznámení a tak dále, na nějaký ty první screeny. Ale možná by bylo fajn si i pustit tadyhle ten dnes nově vydaný cinematic trailer. Tak se na to schválně podíváme, jak nám to vypadá. To mi připomíná ten cinematic trailer na 22, ty kráso. Kam doufám, že tam bude mít takovýhle brutální vichr. Úplně tornádo tam bude. Vytřice. Nebo kdyby tam prostě udělali jenom to, že byste museli nahánět slepice jako nějaký prostě vždycky, že byste tam měli event nějakýho počasí a vždycky jste museli nahánět slepice, to bylo fakt super. A zavřít je do kurníku. Boda, hele, víš co? Na co jít venku řešit počasí prostě a zavřít slepice, když si můžeš na mobilu nebo na tabletu zahrát prostě Farming 23, že jo? Vyřešeno. Vyřešeno, na to by si měl mobil s RTX 4080. Ani nevím, jaký všechny telefony to bude podporovat. Jestli to tam mají už uvedený nebo něco, to uvidíme. Nicméně, tak teda Farming Simulator 23, tak zároveň nám byly i vydaný nějaký ty fact sheety. Já jsem to přímo nikde neukazoval, tak v souvislosti s tím jsme se na to taky mohli podívat, na nějakou tu techniku, co tady máme. To by chtělo. Protože se zase postupně vydávají takhle fact sheety ohledně té techniky, takže bude to určitě jako dost techniky, co máme třeba v rámci Farming Simulatoru 22 a tak dále. Takže tady máme od Lemkinu, tak tady máme tenhle ten kultivátor. OK, pěkně. Jsem zvědavý, kolik tam té techniky bude. A počkej, tady jsou taky vidět ty sloty. Že to je počet slotů tohle v rámci toho něco, jak máme na konzolích. Ani, já myslím, že sloty se nějak asi ani neřešily takhle v rámci teďka jako mobilního farmingu, nikdy ne. Je možný, že se třeba ten počet slotů bude i kolik budete mít k dispozici, bude mít jako lišit i podle telefonu, to nevím. Jak tam přesně budou mít pořešený. A nebo jestli to ukazují čistě kvůli Nintendo Switch, toť otázkou. Ale myslím si, že ty sloty přímo se nikdy jako na telefonu nějak neřešily. Ale je zase fakt, že jste tam ani jako třeba tolik toho nekupovali, no, té techniky, nebo záleží. Možná jste byli třeba pevně limitovaný počtem techniky. Toť otázkou. Tak to pak se na to docela zvědavý. To teda, to si pak určitě musíme vyzkoušet. Každopádně máme tady teda i Pottinger, samozřejmě tohle myslím, že je to ten secí stroj, co máme i v 22. Já předpokládám, že bude hodně té techniky jako použitost 22. Předpokládám. 6 metrů, já myslím, že to bude on, že by to byl lehce jiný model, ale myslím si, že to pravděpodobně bude on, tyjo. Ale jako vypadá to fakt dobře. Až na to v dálce vždycky na ty hory a tak dále. Tak na mobilní farming hodně super. Fakt jediná škoda, že tam nebude ten multiplayer, no, protože to by bylo potom úplně bezvano. Samozřejmě budete tam řešit i ty vinice, nějakou techniku na ty vinice a tak dále. Takže to uvidíme. Mě hlavně zajímá, jestli se tam bude dát stavět. To mě fakt zajímá. Jako já předpokládám, že to spíš bude staticky asi. Že tam budete mít prostě na konkrétním místě danou tu vinici a tak dále a tak dále. To jako spíš očekávám, ale jako bylo by fakt super, kdybyste mohli i tam přímo prostě si postavit custom vinici a custom ty budovy a všechno možný. Ale nevím, jestli je to jako šance, nebo jestli je šance, aby něco takového bylo, to uvidíme. Doufám, že budou i nějaké módy. No, co se týká módu, tak ono to vypadá, že možná nějaký módy budou. Tohle je jenom ještě na závěr, co chci ukázat tuhle tu vlečku. OK. Budou zase samozřejmě zveřejňovaný další potom věcičky k tomu a další technika k tomu. To by konec konců vlastně už mohlo být i tadyhle. Co se týká Farming Simulator 23, tak už vidět i přehled vozidel tadyhle, jo, tak to už tady taky máme. Tady je třeba vidět takhle Zetor a John Deere nějaký a všechna možná technika. I tady ještě, počkej, co jsou vidět třeba i přehledy těch map, že tam budeme mít tu mapu Amberstone a
a Neubrue a tadyhle, že to bude nějaká sice jako německá mapa a tadyhle to bude nějaká jako americká zase mapa nebo evropská americká, plus tady máme i přehledy těch plodin celkově, takže bude to jako prostě hodně podobně jako 22, ale na mobilu si to moc zahrát, to může být hodně fajn, no. Možná koně třeba tadyhle a tak dále. A já se chci hlavně podívat a ukázat vám ještě jednu věc k tomu, protože myslím, že to, co chci ukázat, bylo na Google Play, pokud to nějak už nezměnili. Tady ten popis koukám úplně změnili, teďka se na to koukám. Protože oni předtím v tom popisu měli napsané něco o nějakých modifikacích. Ale to zřejmě teda evidentně bylo jenom jako předtím, že skopírovali možná popis z 22, nebo já fakt nevím. Ale teď tady nic o tom nevidím, no, něco ohledně modifikací. Ale pamatuju si, že předtím hnedka, co po tom zveřejnění jako těch prvních informací, tak tady v tom popisu bylo zmíněné něco o nějakým jako dostahovatelném obsahu a tak dále. Ale teď tady už nic takového není, no. Takže to asi byl pravděpodobně jenom nějaký omyl, se obávám. A že by to bylo vidět na App Store. Počkej, tady toho je vidět napsáno víc. Mi to přijde. A no tady to třeba píšou na tom Apple App Store. If more than 100 machines are not enough, you can grow your fleet of agriculture vehicles through official extra content. Official extra content, teď je otázkou, jako jak to přesně myslí, jestli to zní spíš jako DLCčka nějaký, nebo něco takového, jako no, takže to je otázkou, jako na mody to úplně nezní, leda, že by to bylo něco jako mod hub, že jako oficiálně přes mod hub. To leda, ale nevím, no, takhle mi to spíš přijde, že to spíš zní jako na nějaký prostě opravdu DLCčka tak, no, mimochodem je tady už i cena, ty vole, to tam podle mě předtím nebylo. $8, ok, minimálně na Apple App Store, to budou DLCčka 100 Pro. Jako, já vím, že u té dvacítky mobilní, tak to bylo udělané tím způsobem, že jste tam vlastně měli updaty, že jo? Že vám vyšel vždycky update a tam přidali nějakou techniku normálně, akorát samozřejmě tam to spíš bylo postavené na tom, že jste si museli kupovat potom nějakou tu, nebo že jste si mohli dokupovat ty in-game peníze, abyste se potom kupovali tu techniku, tak tam to bylo udělané jako tímhle s tím způsobem, pokud se nepletu. A tak nevím, jestli tam tahle ta možnost bude i v rámci 23, jako nějaký in-app nákupy tam MyBait, takže je to dost pravděpodobný, že i tadyhle ta možnost tam bude zachovaná, ale uvidíme, no, jestli tam budou nějaký DLCčka, nebo jestli tam bude nějaký jako modup, ty vole, to nevím, jestli šance vůbec, jako mně to přišlo vůbec divný, že by tam něco takového bylo, když to jako mobilní hra, že by tam byly modifikace takhle. Ale kdo ví, když by to bylo udělané jako přes ten modhub, bylo by to super, no. To jako rozhodně, no. A jinak se tady padly dotazy, jestli se tam bude dát jako vystoupit z těch traktorů a z těch vozidel a jestli se tam potom bude dát jako chodit normálně kolem, tak je tady i přímo zmíněno, že jako walk around, jo, takže určitě se bude dát i chodit okolo, navíc to právě bylo potom i ve dvojce. Teda ve dvojce, vole, ve dvacítce, kde to sice nebylo původně, ale pak to přidali v peči a potom se dal taky vystoupit a chodit normálně, takže tohle to v pohodě. Tam asi nebude multiplayer, bohužel, no, multiplayer tam nebude, což musím říct, že je škoda, protože bylo by to podle mě mnohem lepší, protože představa, že by jako jste mohli hrát takhle mobilní farming simulátor na prostě jako telefonu, Nintendo Switch, ještě třeba by tam byl crossplay, no, byste si někde sedli s kámošem a zahráli multiplayer. Bylo by to super, no, nebo jako mohli by to obecně pojmout jako takový prostě farming, který bude třeba méně náročný, ale který by byl jakože úplně hromadně crossplay, že by se dalo hrát prostě mobil, PCčko, Macy, Androidy, iOSy, Nintendo Switch, prostě všechno. To bylo super, no, ale multiplayer tam bylo oficiálně potvrzený, že bejt nemá, takže to je jediná škoda, no. A že by to přijeli později, to nevím, no. V nějakých předchozích byl mulťák, no. V nějakých předchozích byl mulťák, ale ani ve 20, ani v 23 bejt nemá, no. Bohužel. Něco jako Minecraft Bedrock Edition. No, něco takového, kdyby to takhle udělali, to bylo jako hodně fajn. To teda. No, tak to bylo jenom takový rychlý shrnutí teďka novinek Farming Simulator 23, protože jsme si tady teďka nějaký ty novinky o tom neukazovali a tak dále.